Boj neustal a tenkrát jsme s Květákem nějak se zťukli, že ho zajímá taky to pivovarství. Já jsem tuším ti řekl, kde se neseší do Brádníka se podívat cenu, nebo do Letoměřice. Byl první. Do Letoměřice, nechce se pojít do pivovaru do Letoměřice, kde byl spolužák můj Miloš Bambruk, tam dělal tenkrát tuším ředitele, nebo Sládka, nebo co tam dělal. A když jsme odsud odjížděli, tak tam byla reklama za kostel, že to je na prodej. V podstatě, kdy to bylo za dva dny, jsme to kupovali. Ty základní dvě věty a ty jsou, no, první je... Kolik to stálo peněz? Kolik to stálo peněz? To půjde ještě stát hodně peněz. A to půjde, to je tady ještě práce. Tady je ještě práce. No, jsou všechno takový podobný věty. A kolik vás na to je? A Květák říká, vždycky si to řekl, dva. A oni řeknou, a není to málo? A on odpoví, no, chtělo by to ještě jednoho. A jsem, a čím tam topili tenkrát? A říká, no, uhlím dřívím. No tak tam tam zase tím uhlím a dřívím. Když nám to ukázali tenkrát nějaký sběratel, tam byla obrovská stěna, kde byly skřínky. No, ty jsme tam byli, tak já jsem říkal, a on, jako jsme seděli, že ho pivo, a on nám ukázal tu stěnu, tam ty zavřený skříně, a on tak na nás jako, a my, co je? To je plný. A my, a čeho? No, tam mám etikety. Přátelé, dobrý den, vítejte u dalšího dílu Osobnosti piva, se mnou s Honzou Grmelou. A dneska tady mám hosty, dva hosty, a to konkrétně spolumajitele Černokosteleckého pivováru, je to správně s dlouhým A. A to Milana Starce, jinak taky Květáka. Ahoj. A Tomáše Vodochodského, jinak také Vodoucha. Dej Bůh štěstí, nazdar. Čau kluci. Já než bych se pustil do toho, co vy jste tady vybudovali, nebo teda přebudovali, rekonstruovali, tak bych chtěl vědět, jak jste se vůbec dostali k pivu, k gastronomii, k restauračnímu podnikání? Jak to celé začalo pro vás osobně? Tak já jsem studoval na VŠHT. Na kolejích, na koleji Vltava jsem si v roce 96 otevřel hospodu. A zjistili jsme s Tomášem, že jsme konkurenti. Takže to bylo, když jsem byl ve třetím ročníku. A Tomáš měl hospodu vedle na Blanici. Takže tam jsme se poznali a tam to začalo v roce 96. A ty jsi na to VŠHT šel proč? To ještě nebylo úplně, to sice pivo jsem měl rád, takže jsem sbíral všechny možné kraveny kolem piva, ale určitě to nebylo s nějakým záměrem k pořídit si pivovar nebo se věnovat pivovarské historii, to ne. Čili tě zajímala akorát chemie a chtěl se tomu nějak věnovat? Já jsem se věnoval nutričním vlastnostem piva v té době. Takže já jsem nestudoval přímo výrobu, ale jsem studoval na analýzu potravin a tam jsem byl na oboru výživa a stravování a přesně se to jmenovalo nutriční vlastnosti piva. Jasně. A jak jste se potom potkali, tak to už se řekneme pozdějc. A ty, Tome? No tak já jsem z pivovarské rodiny, takže od dětství jsem vyrůstal v pivovarech a dal jsem se na tu dráhu díky tátovi, protože jsem nebyl si jistý v devátý třídě, že ho kam jít. Chtěl jsem jít na zoologii, abych mohl jít cestovat pryč a když mi bylo řečeno, že se musím naučit každý to zvířátko latinsky, tak to bylo moc slov, tak mi nakonec řekl táta, že si nechci jít na pivovarskou, jako má celá rodina. Takže bylo rozhodnuto a v roce 80 jsem nastoupil na Podskalskou, na pivovarskou. Pak jsem zkoušel na vysokou, byl jsem dva roky na vysoké chemii, tam jsem jako pochopil, že tudy cesta nevede, protože mě oslovili známí tenkrát na nějaký stánek na Džbáně, kde si bych jim nevzal, tak jsem jim to nějakým v roce 86, 87 vzal a zjistil jsem, že ta gastronomie je celkem zajímavá, jak na finance, tak i tím prostředím a vůbec tím jídlem a tím pitím. No a v roce 91 jsem vyhrál konkurs na klub Blanice na vysokoškolských kolejích, tím se ta životní jaksi meta úplně změnila. A začalo podnikání už ve větším, kdy jsem si půjčil od kamarádů 5 000 a 15 000 od druhého. Udělali jsme prvního Silvestra
byla tržba 42 tisíc, vrátil jsem 20 tisíc, co jsem si půjčil a začal jsem v podstatě budovat u vozovkách to malý impérium, který se mi podařilo do několika restaurací, vináren, co jsem jako tenkrát samozřejmě otvíral jako huby po dešti, ale dneska, když to jemu zpětně, tak jsem si měl nechat spíš jen u tu Blanici a bylo by to všechno úplně lepší, protože samozřejmě kamarádi, co nastupovali, že chtěli pomoct a kde si mě můžou dělat, tak samozřejmě spousta z nich jak si nebylo úplně čistých, takže jsme si plácali po ramenou a já jsem jezdil ve Warburgu a oni měli Hondy a Suzuki a nový tenisky. No v roce 96 přišla divize tady Květáka, že jo, tenkrát s Bittnerem, s nějakým psychopatem a vymýšleli furt nějaký protiakce proti Blanici, že jo, tam prostě dělá, že musí být boj a zničíme Blanici a rum kola za 25 u nás, tak oni za 15, že jo, a tak mi za 10, že asi, tak jsem si potom je svolal, jestli teda budeme dávat ještě i toaletní papír a 100 korun každému k tomu. Nicméně boj neustal a tenkrát jsme s Květákem nějak se zťukli, že ho zajímá taky to pivovarství a jsem tuším tě, kde se nezřeší do Brádníka se podívat cenu, nebo Doletoměřice byly první. Doletoměřice, nechce se podívat do pivovaru Doletoměřice, kde byl spolužák můj Miloš Bambruk, tam dělal tenkrát, tuším ředitele, nebo Sládka, nebo co tam dělal. Takže jsem ho vzal poprvé do pivovaru s Pavlem Jaklem, ještě, že, nebo Štíkem a s kamarádkou s Dědičkou, která vařila na Smíchově. No a tam jako jsme zjistili, nebo víceméně Milan se asi nastartoval hodně k těm pivovarům a zjistili jsme, že máme společnou věc, která nás zajímá, mě už teda o 10 let déle. No a to konkurenční vzduší vlastně na tom jižním městě potom skončilo tím, že vlastně ten lev v podstatě zkrachoval, že ho prodal se. Já jsem tam přežil. No a z nás se stali vlastně partneři, založili jsme firmu Dej Bůh štěstí a se dostáváme dál potom, že se nám podařilo koupit ten pivovar. No a tak jako asi to není tak, že sedíte u piva a řeknete, no tak si koupíme nějaký historický pivovar a budeme ho 30 let rekonstruovat. No, to je asi trochu složitější, ne? No v podstatě druhý vejlet po těch Litoměřicích už byl v Setín, jestli se nepletu, to bylo na začátku roku 97. A tam jsme se dozvěděli, že se tam zavírá pivovar. On se měl znovu otvírat a zavírat a že bychom se tam měli podívat na poslední várku a tak dále, no tak tam jsme jeli a tam jsme zažili takový náš první velký výlet se zachraňováním. V podstatě to korítko, co tady je vidět u nás na Varně, tak tehda, jestli se nepletu, tak ho tam chtěli prodat za 3 000 do sběru, už ho tam měl naložený na kárce, tak pak ho zase dával zpátky, tak my jsme ho tam tahali z třetího patra, kde jsme tam strhli fasádu, přetrhli jsme vedení těch, co to bylo. To byly telefony, ne, do celého Vsetína, na to se tam celý přetrhlo. Tam odsud jsme upalovali, no a pak nám to tady nejmenovaná měděkovecká firma teda opravila za asi 60-násobek té ceny. Ale to je jedno, ale to byla první velká akce a my jsme zjistili, že jsme tam odsud přitáhli sezovací korítko, že jsme tam přitáhli Japonky, byl tam ten krásný krychloměr a že ty věci nemáme kam dávat, takže původně jsme to dávali k mojí babičce do Horoušan. A co jste s tím chtěli jako dělat, když si korítko dovezeš domů, tak se nebudeš dívat? To bylo jako, já jsem od malička sbíral třeba pivní cedule, lahve, že tatínek měl největší sbírku etiket ve své době v 68. roce. Mám spousta dopisů, že George Vodochodský a celým světem si dopisoval. Jenže matka potom dala zřejmě už na krbu děti nebo sbírka, takže sbírka skončila na smeťáku za Krušovickým pivovarem. Pár těch etiket jsme si schovali na karty, jsme jako malí hráli a zbytek jsem jako nějakým způsobem rozdával. Korbely, co sbírala čbánky, tak jsem jich pár od nich zachránil a lahve všechno mám po půdách, takže to bylo jako čučkaření víceméně, jo. Ale pak se podařilo mě v roce 1994 koupit v bazaru Modřanech tanky 10 hektolitrový, který byl za 8 000 korun. Dva, tam měl tenkrát, tuším Skala se jmenoval ten bazarista. Tak jsem říkal, to by bylo dobrý jednou na pivo tohleto. Tak jsem koupil dva tanky za 8 000 a neměl jsem někam dát taky, takže jsme to vozili někam do sklepa. A on mi zavolal, že jich má ještě 8, takže jsem jich koupil 10, ale za 80 000, 10 tanků nerezových. No a ty jsem vlastně furt převážel, že jo, na medvědí boudu, co jsem měl takovýhle a furt jsme to někam dávali k babice jeho. No a pak přišlo to, že tuším Pavel jako nám dal echo na to, že se prodává pivovar Kostelce na Černým lesi. No to bylo takový jako dvojitý, no my jsme se sem měli podívat. Tam, co má teďka Tomáš zahradu, tak tam byla taková díra v plotě, to jsme vlezli a nevěděli jsme, že to tady je hlídaný, takže to tady začalo houkat a jsme tam utíkali, tak policie nás teda tehdy ještě nechytla. A když jsme odsud odjížděli, tak tam byla reklama za Kostelcem, že to je na prodej. V podstatě, kdy to bylo, za 2 dny jsme to kupovali. No za 2 dny ne, to trvalo to.
Trvalo to dlouho, jo, protože samozřejmě peníze nebyly a ten jako sen mít pivovar je obrovský, to má asi každý pivovarský, jo, nějakou buď teda technologii nebo tohle, že jo, představa, když Pavel tenkrát tím svým masem, hele, na prodej, koktal, že jo, a já, no, toto je super, vole, a co s tím, že jo. Takže jsme zjistili cenu, že jo, a pak jako prostě... Kolik to stálo, ten pivovar? To nebudu říkat do veřejnosti, to je, tak, jako ty čísla se neříkají. Řekněme, že jsi měl 10 tanků za 80 tisíc, tak bylo to jako... No. Takže jako jsi schopný to zaplatit, nebo to bylo... Ono to bylo složitější, protože to bylo na dvě části, jo. Pivovar jako takovej, to jádro tady bylo pivo, jako města, a zadní část byla pivovaru Bohemia, který ve své době byli v likvidaci, skoro už jako no, de facto si blížili k likvidaci. Pardon, a my jsme měli smluvenou cenu za tu zadní část, kde byl historický žentour a ty dílny Bohemia, že jo, tak tomu říkáme, taková ta zadní trak, kde jsme začínali vlastně tu činnost naší. Byla smluvená částka, která ve čtvrtek měla jít prostě k podpisu a k prodeji, převzetí, no a který nám zavolali, že je nějaký Němec, víte, nebo co, a že nabízí dvakrát tolik. Takže byly možnosti zabít Němce, nebo doplnit peníze, anebo je poslat do prdele s proměnutím, že jo. No a my jsme zvolili jako nejmenší zlo, takže jsme museli sehnat rychle během jednoho dne značnou částku na doplacení dvojnásobku toho, co bylo. To se nám podařilo, nicméně Bohemia se zlikvidovali a z finančního úřadu nám přišlo za dva roky, že dlužíme. To zase, nebo za pět let asi, za tři roky, že nezaplatili daň z převodu nemovitosti a že zákona platíme my. Že nám chtěli ještě odstavit účty a majetek. Takže jsme to důvodem dali na splátky, že jo, no a do toho samozřejmě potom teda jsme asi necelý rok na to koupili část od města, kde jsme nabízeli už tenkrát projekt, co tady do dneška děláme, muzeum, že jo, společenské aktivity, všechno, že jsme to chtěli na splátky, protože peníze nebyly, to samozřejmě nebylo vyslyšeno, protože kdyby přišel tenkrát někdo, tak chce traktorovou stanici, tak to se dostane na traktorovou stanici asi. Ono to město prodávalo asi 15 let a nedařilo se jim to. Takže už tady byli všichni naštvaní. Najednou přišli nějaký dva zase úplně odinuť, že se tady nabízeli, co tady všechno udělají, ale prostě to klaplo. No ne, pak když se to podařilo vlastně ten pivovar koupit a předají nám klíče, tak to si pamatuju jak dneska. Samozřejmě při prohlídkách to vidíme, když ty lidi to projdou, tak je taková ta divize, která sem chodí často a chválí to, co se vždycky udělá, že jo. Pak je divize, která nám řekne ty základní věty a ty jsou, no, první je... Kolik to stálo peněz? Kolik to stálo peněz? To bude ještě stát hodně peněz a to bude, to je tady ještě práce, tady je ještě práce. No, jsou furt takový podobný věty. A kolik vás na to je, na květách říká, všech to vždycky si to řekl, dva a oni řeknou, a není to málo? A on odpoví, no, chtělo by to ještě jednoho. A pak je ještě otázka, kdy začnete vařit? To píšem neustále, že jo, protože teďka to teda už je to připravený opravdu komplet, jako tak přísaháme, my pioníři třetí skupiny, Jošky a Burkové. Ale tak vždycky na to odpovídám, teď covid to samozřejmě zase zamezil, že jo, takže není teďka umění to uvařit, ale kam to dát taky. Ale na to, kdy budete vařit, říkám, že starec chce v úterý, ale já bych spíš ve čtvrtek třeba. No dobrý, tak se teďka vžiju do té vaší situace, koupíte starý pivovar k rekonstrukci, máte teda ty nějaký předměty z těch jiných pivovarů, to sem dovezete a teďka teda máte ty klíče v ruce. A co dál? No první bylo, že ještě než to bylo koupený, tak nás sem pustili, měli jsme klíčky od pivovaru, tak prostě první noc jsem šel spát do varny. To jsem tady byl ještě, to znáte všichni, Pavla Holčáka. Tak ten tady s náma byl v podstatě od začátku, protože on u nás pracoval už tehda v hospodách v Praze. Takže tady s tou partou jsme tady, první noc jsme spali ve scezovačce, venku bylo asi minus 10, vůbec nás nenapadlo, že když to má kovový dno, že tam bude v noci zima jako prase, že jo? A že když tam budeš v absolutní tmě a dáš si tam 10 lahváčů, takže musíš nějak v noci vylíst, aby se šel na záchod, že to prostě nedáš. A druhý den na štocích, třetí den v tanku a takhle se to jako obejdeš. Ano, podpaňovač pivovarských technologií, pravě. A pak začneš přemýšlet. Obespál pivovar, jo? No. Vždycky mi volal, jdu spát na štoky, tam jsem ještě nebyl. Já jsem bydlel v Praze, takže já jsem tady jako nespal, že jo, to tady jako květák si tady odspával ty začátky, ale bylo to vtipný. Pak samozřejmě začala ta divize takového objevování, co kde je, tak ve dvě ráno, že jo, telefon, že tam z toho humna musí být vchod do vedlejška, to není možný. Jdu tam, no a už bez signálu samozřejmě, tenkrát byly první mobily a zmizel a zase druhý den ráno se ozval jenom telefonický hovor,
je tam okno. Celou noc tím Kangem tam prostě bojoval, že jo, a našel tam to původní okno. A tak to byly krásné zážitky, no a jsou furt dneška, že jo. A věděli jste zhruba, do čeho jdete, nebo jste si to nedokázali vůbec představit? Vůbec. To si nedokáže nikdo představit. Jako bychom měli takovou představu, že by se nám líbil objekt, který je stavebně zachovaný, není bolševicky pokřivený, že tam nebudou žádný ty lahvárny novodobí, že tam bude trošku hezký prostředí, že tam bude zachovaná technologie. Takže to pro nás v podstatě přicházel v úvahu akorát Dobrušský pivovar v té době, který byl taky na prodej, ale přišlo nám to hrozně daleko od Prahy a najednou se objevil Kostelec, tak to byla jasná volba. Taky první článek v kurinském deníku, tuším, byl parta podivných nadšenců zakoupila pivovar v Kostelci na Černými lesy a chce obnovit výrobu. Že? Takže ta, jako, my jsme neuvažovali vůbec tenkrát, že bychom rozdělili provoz jako ten původní, protože v roce 2001 ta jako mánie těch malých pivovarů nebyla vůbec takovým jako pořadu dne a takový síle. Tak jsme věděli, že to chceme zachovat jako muzeálně. No. Spíš jsme jako řešili teda, že budeme nějaký mini pivovar dávat a jaký, jak velký, že podařilo se nám zachránit pivovar z Bráníka, z výzkumného pivovaru, krásná varna z 50. let, že jo. Tu se potom prodali Šustovi do Varnsdorfa, takže tam vaří kocoura na ní. No a postupem času jsme tady měli lidi, kteří jsem považoval jako v té branži za něco, co jako by mohli říct názor, aby nám řekli, máme jít cestou malého pivovaru nebo velkého pivovaru. No, takže i Martin Matuška byl jeden z mála, který jasně řekl, že jako velký pivovar, když jsme ještě řešili navíc, jakým způsobem o top, že jo, jestli bude externí hořák, anebo jestli budou hady a vyvíječ páry, tak on řekl, že to se líčilo v tom rádiu tím svým hlasem. A čím tam topili tenkrát? Říkal, no uhlím dřívím. No tak tam to zase tím uhlím a dřívím. No a my jsme vlastně zjistili, že jako vymýšlet něco nového, když to všechno staré, co tady bylo vesměs, převážně funguje, tak jako bychom šli asi proti větru nějakým. Co tady bylo předtím? Nemyslím, jako než byl pivovar, ale jak ten pivovar fungoval, kdy vznikl a co vlastně vařil za pivo? Jak to tady vypadalo, když byl v provozu ještě? Jako myslíš úplně od začátku, když byl postavený? Jako nemusí to být přednáška na hodinu, ale jo. V krácené formě, v 10 větách. 1836 vyhořel pivovar, který byl naproti zámku a ten byl v podstatě 8. největší vůbec v Čechách. Protože tady byla velmi silná vrchnost Lichtensteinové, takže ty tam měli ohromný dominium. A to je třeba jak velká velikost na 8000 hektáků za Maria Terezie. Mm-hmm. No, v polovině 18. století to bylo celkem hodně. 8000 jako vyrábět. Takže 1840 byl postavený pivovar tady, po tom požáru úplně na zelený louce. Lichtensteinové to pronajímali, ruční pohyb až do 1897. 1897 přestavba na páru, to znamená tady ta industriální část, severní křídlo pivovaru. To se tady v té době na přelomu 19. a 20. století dělalo zhruba nějakých 25 000 hektáků a to bylo až do první pozemkové reformy, kdy v podstatě to bylo takový první znárodnění masarykovský a to museli teda Lichtensteini prodat, koupili tady místní hostinští od roku 24 teda akciovka hospodských, ty tady vyráběly zhruba 30 000 hektáků v 48. Klasicky, jako všude, bolševici. I když teda tady náš pivovar přišel až v 49. do komunálního podniku a pak se to tady střídalo, že jsme chvilku patřili pod Kolín, chvilku pod Velký Popovice, protože tady se narodil docela slavný Sládek Bílek, otec Bílka, který funguje teďka ještě v pivovarství, asi známá docela osobnost. Takže on to tady asi docela udržel, jinak by ten pivovar asi by byl zavřený daleko dřív. V 60. letech, když ta bolševická garnitura vymyslela systém zavírání pivovaru, tak my jsme měli být zavřený asi v roce 1972, ale vzhledem k tomu, že ta kapacita nebyla a patřili jsme tady v té době pod Popovice, tak ty furt potřebovali tu kapacitu, ale už to tady nejelo na kvalitu, ale na kvantitu, takže se tady dělalo, maximální výstav tady byl necelých 70 000 hektolitrů, asi bez pár litrů. Jo, říkáme 70, ale bylo to asi 69, 900, 90 něco. Bylo to na začátku 80. let. A jak ta produkce vypadala, tak když si představím tady 70 000, tak to je hodně vypadalo. On už v podstatě od roku 1975, jestli se nepletu, tak tady nefungovaly stáčírny a už se to vozilo do Popovic. Mm-hmm. Takže tady se to jenom uvařilo, naložilo cisternu a odvezlo. Sladovalo,
Až to pod nás patřila sladovna v Českém Brodě do 87. Takže tyhle ty dvě sladovny patřily pod Kostelec. Tady u nás se dělalo asi 600 tun sladu, tam se dělalo asi 400 tun v Českém Brodě, takže to bylo tady pro nás na těch 70 tisíc hekťáků v 80. letech. V červnu 87 tady přestala fungovat varna. To byly takové indicie, že se opraví korítko, opraví se tady věci a ta varna bude nahoru a nahoru, ale oni odstavili na chvíli varnu, už ji nesprovoznili. Ale furt ještě tady fungovaly spilky, sklepy a sladovna do roku 93. V roce 93 teda byl úplný konec, protože už postavili CKčka v Popovicích, takže už to nepotřebovali. A už to bylo po takovém tom vrcholu těsně po revoluci, že v tom 92. třetím, když byly ty největší produkce těch středních pivovarů. A potom tady byla teda obří prodejna velkopopovického piva, nebo teda malá prodejna, ale tady se prodalo snad 100 tisíc hektáků, nebo kolik tady prodávali. Nebyly prodejny ještě. Nebylo kde prostě schánět pivo. A to fungovalo ještě pár let a jinak už se to tady v podstatě rozkrádalo. Ale zadní část byla předělaná na ty pivovary Bohemy, jak jsme říkali, a to byly mechanizační dílny pro všechny středočeské pivovary. Takže tady se opravovaly všechny, především stáčírenské linky pro celý středočeský pivovary. Ale to byla firma, která vytunelovala víceméně všechny středočeské pivovary. Mě by ještě zajímalo, jak vlastně to pivo vypadalo třeba začátkem 20. století tady. Jaký pivo se tady vařilo? Víte to? Nebo je to jenom nějaká pohádka, kterou jste slyšeli a vlastně to není možný říct? Tak to asi sám víš o tom, jaký se vařili piva dřív a že to není možný asi úplně rekonstruovat. To, co víme z té starší historie o Kostelci, tak tady se vařil takzvaný Mudrland. Že z dřívejší doby, když budu brát jako třeba 400 let zpátky, v té době renesance, tak tam žádný druhy nebyly, že bylo pivo bílý, červený, jak se říkávalo, a byly nějaký ty samce a pár těch druhů, které byly, řekněme, exportní dnešníma očima, a u nás se vyráběl Mudrland. Ale ono to nebylo jenom Kostelecký, on když ho teďka má zaregistrovaný dobružský Milan Vedra, tak tam se vařilo taky, protože to bylo pivo, které se vařila tehda Smiřická vrchnost, později Slechenštejnská vrchnost, a vařili si to pro panstvo jako lepší ječný pivo. Ono v podstatě po 30-letý válce, když začala být drahá pšenice, tak museli začít vařit pivo z ječmene, začali se vařit i silnější piva, takže se tady vařil Mudrland, takže to byla taková naše první značka, ale nejenom naše, a pak ty slabší piva, tomu se říkalo takzvaný konventní. Byla 14, že jo, ten Mudrland, to je těžký se no, tomu to jako speciál. Ale jinak, co se týká 100 let zpátky, tak to bylo tradiční, to znamená výčepní, ležák a občas speciály. Tak a tady vítáme Davida, který nám dneska dělá výčepní, no. Děkuju. Na zdravíčko. Tak na zdraví. Dej mu štěstí. Dej mu štěstí. Jinak za první republiky těch speciálů bylo malinko víc, ale nic zásadního. A po 48. už máme varní listy, už máme i nějaký normy, takže do toho jsme se dívali a to není nic. To už tak zajímavý asi nebylo. To už tak zajímavý nebylo. Tady přesně vidíš, co nám ten pivovar jako dal za těch 21 let, jo, když jsou ty začátky. Tak já jsem vyrůstal v rodině, že jo, v pivovaru od dětství, jsme se tam proháněli po půdách. Květa k tomu čuchnul, jako, a teď je to v této situaci, kdy k tomu jako on tak čuchnul, že dělá tu historii, protože já už zapomínám samozřejmě, takže on je z něj velký jako badatel, což jako samozřejmě obdivuju, že knihy píše, že jo, přednášky, všechno. Když mu řekneš pivovar, tak on ví přesně, kde je ta vesnice, jak tam jede autobus, ještě jak tady to je barák, tak já vůbec tam orientace ani kde si to je na severu nebo na jihu. A mě to zase dalo, což asi myslím o mluvom, to, že vlastně si jako uvědomuješ jako tu životní existenci, ono se to říká, že nahatej se narodíš, nahatej umřeš. A podstatně, co tady jako po sobě chci zanechat, jo? Buď si to prožiješ nějakým způsobem s hmotnýma statkama, anebo tady něco jako po tobě bude. Já si myslím, že to, co se tady děje, co tady jako my budujem, tak nám to trošičku jako mě osobně dělá klid na duši, že až tady jednou jako nebudu, tak tady bude prostě zvon s naším jménem, bude tady kašna s našima chrličema, jak si stojáte prdel. A prostě už i na zdi máme prostě naše kamarády, ať je tam Černohorský, je tam Pavel Jakl, je tam můj táta, za mramorovou deskou pamětní, kde jsou nápisy jejich sloganů, co dělali, že jo,
kamarádů, kteří na to přispěli a mají tam svoji urničku. A dává se tam vždycky sklenička piva, že když je nějaká akce a lidi vlastně jsou v kontaktu s nimi a oni de facto jsou v kontaktu s těma lidma. A to je věc, která tě strašně moc hodí do nějakého levelu, že když my zachráníme nějaký stroj, tak je to takový pocit jako štěstí, jako když tam chytili jsme mamuta, že jo, tam neschrancuješ kolem toho, ale ta záchrana je dneska tak aktuální, protože to šlo tak strašně rychle, když se vezmeme zpětně v roce 2001, co jsme mohli všechno zachránit, tak a jedeme fotografické archivy naše, jako, ale byli jsme tady, to, ty vole, to jsme byli blbci, tam byla tahle mašina, a tam je Penny, jo, nebo tam je Lidl, jo, to znamená, jako ta záchrana už je velmi složitá, proto my už vozíme i z Německa věci, že jo, prostě teď se chystáme na Francii jednou snad možná, i, to nebyla vybombardovaná, ale asi by to mělo být spíš to čeství, jo, český samozřejmě věci, ale je to už hodně složitý, jo, ale každá ta věc, když je pod střechou, jak říkám, tak tě to hodí úplně do takového jako tranzu, jako nevím, asi želatelé sbírají známky, že jo, já nevím, etiketaři mají etikety, obdivuju dobrý, ale když nám to ukázali tenkrát nějaký sběratel a tam byla obrovská stěna, kde byly skřínky, no ty jsme tam byli, tak já jsem říkal, a on, jako jsme seděli, že jo, pivo, a on nám ukázal tu stěnu, tam ty zavřené skříně, a on tak nás jako, a my, co je, to je plný, a my, a čeho, no tam mám etikety. To je pěkný. A my jsme vlastně neviděli žádnou, to bylo v krabicích od bot. Rozumíš, a on za těma skřínkama měl ty věci, my jsme úplně, jako, jo, chápu to, ale vlastně my, každý stroj, můžeš se projít a podívat se, jo. Prostě si, vy to chcete ukázat lidem. Jasně, no, jo, že to je vlastně dnes a denně k vidění, jo, a tyhle ty věci, které máš někde skovaný, zahrabaný, je to složitější, je to jako sběratelství, tohle to už jako trošičku jiný level, no. Takže on postupuje dál velmi milými kroky, takže jak říkám, byl Sedláček, co psal Hrady a tvrze, Pavel Jekl, co psal Pivovary Čech, Moravy a Slezska, on bude pokračovat, takže jako Milan Starec má velkou budoucnost v těch knihách a tady v tomhle tom není si myslím osobnost v republice, která by věděla o pivovarech víc než on. No a když sem přijdu jako návštěvník, a tak co v tom muzeu vlastně objevím? Když jsem úplně pivem nepolíbený, piju prostě doma ten lahváč, občas jdu do hospody. Ale o té technologii nic nevím. To, jako Milan ti to řekne teď, jako jenom já v kostce. Řešíme velký problém tím, že člověk je to miluje, to pivovarnictví. Přesně jako jsou sběratelé, milují lahve nebo ty etikety. A najednou zjistí, že vlastně to nemá každý takhle to cítění. Jo? On si prostě chce odškrtnout. Jo? Jdeme na zámek, jo? Jdeme do, se podívat tam na kytičky, jdeme do zoologický, jdeme do muzea pivovaru. A ty, když mu tady narveš prostě dvouhodinovou prohlídku, věcí, které si myslím, že jsou úplně super skvělý, že se zachrání, tak ono to nezajímá. Jo? A ono najít jako přesně, co chceš ukázat a jak, vlastně jakou formou, teď velmi, velmi řešíme. Děláme na tom teďka, že máme Národní muzeum pivovarnictví s novým promem. To možná to řekneme od začátku. No, a tam jako je, a tam prostě ukážem ti všechno, jo? Ale my musíme najít vlastně, co ten zákazník, který přijde, chce vlastně vidět. Jo? Máte produkt, ale nevíte, komu ho dát. No to jako asi jo, ale musíme to trošičku jako natypovat. Jo. No, nemůže to být podle nás, prostě musíme... Musí to říct. Velmi dobře rozumím. No a tak když teda to Muzeum pivovarnictví národní, tak co to znamená, co to je? No, v podstatě my jsme byli celých těch 21 let hlavně sběrači, furt jsme si říkali, kolik všeho máme, ale nikdo to nebyl schopen vidět a chodili jsme mezi krabicema, že jo, sám to víš moc dobře, mezi strojema, ale nic z toho nebylo funkčního, nic z toho nebylo na vlastním místě. A mezi tím probíhala ta oprava baráku, kde ze začátku byl památkově chráněný pouze žentor a před 3 rokama se nám podařilo zapamátnit celý pivovar, což pro nás bylo velký krok, protože jsme to zapamátnili včetně technologií. A před 2 lety se podařilo zapsat všechny ty podstatné technologie, které jsou součástí baráku, které to jsou tady původní, tak se podařilo zapsat do centrální evidence sbírek muzejní povahy. Což zní hrozně jako důležitě, ale bylo to naprosto zásadní rozhodnutí. Krom toho, že jsme jediný pivovar, ani Prazdroj to nemá, který to má zapsaný, tak jsme schopní na to schánět nějaký dotace. A v loni se podařilo z takzvaných norských fondů na to sehnat docela velkou sumu peněz, která by nás měla posunout k tomu, aby jsme všechny ty stroje, které jsou zapsané v tom CESu, zprovoznili a ukázali lidem. A už na to máme prostě i člověka šikovného, který nám ukazuje, jak to předat dál. Který nám i poradil, aby jsme se přejmenovali na Národní muzeum pivovarnictví,
na základě toho, že nám dělali i promo na to, když jsme dostali cenu Františka Ondřeje Poupěte, protože říkal, že ten příběh prostě má nějakou sílu, který tady jako probíhá. A teďka to nějakým způsobem začíná. Takže by to mělo trošku vypadat za pár let jinak. No. Čili když sem přijdu za 5 let, tak se ocitnu o 100 let zpátky? Uvidíš bys tu starce na jedné straně mlejna, na třince. Můžeš tam dát skleničku. A říct, to byli magoři. Že? No ne, jako, ale je to... My ty muzea, co procházíme, tak vždycky se řekne, tyhle, co to, jako, to je, to my máme víc, ale my to máme víc a na půdách, který jako nikdo nevidí. Jo. Takže máme mraky prostě inventářů, který nestihneš za svůj život absolutně opravit, třeba nevím co. Takže my řešíme, jo, natřít, nenatřít, navolovat, konzervovat, ukázat, jakou trasu. Přijetí důchodce a toho nezajímá 2 hodiny, ve rozklepa nahoru na půdu, jo. Takže ty musíš dát prostě tady nějaký bude prohlídka. Audio, video, že jo, a třeba varnu k tomu jenom, jo. Ten, kdybys chtěl projít celý pivovar s dobrým výkladem, tečka, tak 2 hodiny. Až to dáme dohromady s těma starýma, tak to je prostě jako na dlouho. Takže musíme udělat i my etapy, které si člověk vybere, a proto se necháme dost radit, jo, protože my jsme hrdobíci, že jo, to je pivovarnictví, to přece musí každýho zajímat, že jo. To zajímá nás, musí každýho zajímat. No a ono to tak není. Jo, ono to tak není, protože dneska ty lidi, my ukážeme třeba starý stroj Kolben Daněk, 1936, a na stroji nám vedle ležel dřevěný kulomet, takový vyřezávaný dětský, tak si hády, kolik lidí zajímá Kolben a kolik zajímá ten dřevěný vyřezávaný kulomet. Se bojím zeptat docela tady na tohle. 9:1, no. Všichni na ten kulomet se dívali, že ho měli, jako když byli malí. Takže dneska to je o tom spíš tlačítka, že jo. Teď máme čerta danýho vedle lidsky, tak ten čert je zajímavý. Jo, a ono to opravdu asi o tom je, že musí se trochu odprostit od toho, co máš ty jako úplně to svoje bláznoství, protože ty lidi tak nemají, no. Takže jsme stejně nakonec u toho marketingu, že to starý pivovar. No, bohužel, no, je to tak, no, jako to je přesně, jako vem si, táta dělal Sládka a Sládek měl obrovský pole působnosti. Já jsem s ním jako malý objížděl Sedlčany, že jo, hospody, a když pivo nechutnal, on to stopnul, nazdar, nebudeš točit. Dneska končí Sládek v podstatě u brány, jo, takže pak už je to marketingový Sládek, který jednou dělá kolu, jednou dělá pivo, jednou dělá mlíko, ale ten prodej se vlastně vůbec technologů netýká, jo, to, takže ten marketing, já jsem říkal, my to pivo, to uvařený piva, nebo si sehnat nějaký peníze na to, asi nebude takový problém. To jako si myslím, když je někdo šikovnej, tak si nějakou tu varničku taky každému, jako ne radím, ale svůj názor. Hele, uvař nejdřív pivo a pak schání technologie, zkus si to nejdřív uvařit, protože to je jak s gulášem, kde si vaříš litr nebo 10 litrů, je to stejný, kde si vaříš 10 litrů piva nebo 100 hektarů, to ten čas je stejný, jo? To je prostě, musíš to rozštěpit. Takže my jsme takhle si to zkusili, ale jako to nejhorší, co na tom je, potom vlastně chceš to teda vařit pro sebe, pro svoji restauraci, a jsi v klidu, nikam se neženeš. A nebo teda máš tu kapacitu, že to budeš vařit víc a jdeš s tím ven a jak, a už to jede. Sudy, obaly, že jo, vratka, nevratka, a tom promo, to, jako, to nás čeká, to zase jako děsíme, my jsme naštěstí bez dluhů, nikam se v vozovkách neserem nějak, máme nějaký své hospody po Praze, ale máme tady mini pivovar, který se postavil vlastně za covida, nová varna na 13 hektolitrů, lahvárna se nám podařila sehnat, taky dekanová, a takže to je hřích to nevyužít, no, ale jako ne úplně, se nám to jinak moc ani nechce. Když jsme zachraňovali v Holešovicích, když se zavíraly Holešovice, tak jsme tam odsud vytahovali mám automobil, z toho mám 7 stehů na hlavě. To je ohromný příběh a přitom to není žádný krásný stroj. Jo, počkej, to byl ten příběh. A přitom mě operoval doktor Prcí, než to mám tu zprávu. To jsou ohromný příběhy. To začalo na varně, jsme se koupali na varně, že jsme vůbec, my jsme třeba na spolce vymysleli, že tam bude akvapark, jako je tam bude prostě wellness, prořízneme ty kádě a budeme tam různě plavat, že ovořím to. Koupali jsme se na varně, že první silvestr, zatopili jsme pod varnou a tam skákala nějaká žena akvabelu a nasekla si vystíračku, že jo, nos. No to nejde, ale utrhla ho. No, utrhla nám vystíračku, no, ale vyšla do nemocnice do Českého Brodu a tam ji ošetřil doktor a ona přinesla ve 3 hodiny zprávu. Při nočním koupání na varně zasáhla tupý předmět, byla ošetřena 4 stehami, ale ošetří doktor Prcín. No a za rok jsme likvidovali Holešovice. A táhnul ten malťák, že jo, a padl mu na rypák a šel do Brodu a tam zase, že jo, Prcí. A ten říkal, co tam s těma rypákama děláte v tom pivovaři, máte prci rypáky rozbitý z toho. Jo, když to naceníš finančně a koupíš starý stroj za 500 000, tak tě stál 500 000, jo, někde jsi to koupil na burze.
Ale když to vytáhneš od někud z nějakého pivovaru nebo zachráníš to, tak to má takový příběh, že to se nedá ocenit absolutně. Naučme se, kurva, že když jsme pivovarský, tak to dejbu štěstí patří k tomu. To nemají pekaři, to nemá prostě žádný potravinářský průmysl takovou historii jako pivovarníci. My, který jako se pohybujeme v nějakých technologiích, tak asi pochopíme celou tu technologii, jak to je od začátku do konce, jak dělá ty formy voskový a tak dále, že to odlití, ale co jsem teda nepochopil, že na začátku mu řekneš, jak to má znít a ono to tak nakonec zní. To bylo neskutečné, to jsme se shodli, že tady jsme si přivezli poslední sudy z toho Brumova Bylnice. A to se pilo samo. To prostě byl a měl jsi tam půlku a už potřeboval mít druhý. A když tady máš někoho, který ti to pochválí nebo vidí ty změny a řekne ti, ale oni to tady nebylo, že jo? Jo, to jsme přibyli. Já vás sleduju, tak to tě strašně posouvá dál, jo.